Dnešní sestřih programu z mistrovství Evropy v polském Štětíně zakončíme stejnou distancí, jakou jsme začali, tedy 50 metrů znak. Akorát místo semifinále se budeme věnovat finálovému boji, ve kterém uvidíme i Simonu Baumertovou k naší velké radosti v dráze číslo 7. Nejstarší účastnice tohoto finále v pouhých 26 a tohle je Simona Baumertová, 20-letá česká plavkyně. Doufejme, že si v batohu nese štěstí. Znovu připomínám, že tu bronzovou obhajuje Simona Baumertová z loňského Eindhovenu. Je důležité, aby se Simče povedlo všechno na 100%. Tady každá chybička, každá setinka, bohužel v tak nabitém startovním poli to bude znát. 27-25 plavala Simona Baumertová loni v Eindhovenu. Takže Simona Baumertová v dráze číslo 7. Tak Simča odstartovala velice krásně, dobře, výjezd perfektní, jak ona umí. Troufám si říct, že byla jedna z těch prvních. A na obráci je první. Tak zatím skvěle to rozjela. Simona Baumertová, poslední metry. Simona Baumertová bojuje o obhajobu minimálně bronzové medaile. Uvidíme, jak to dopadne. Vyhraje čtvrtá dráha Zuevová. Baumertová je třetí. Úžasný. Simona Baumertová obhajuje bronzovou medaili z loňského Eindhovenu. Vítězí Ruska Zuevová. Na druhém místě Georgia Davisová a třetí Simona Baumertová, 26.94. Český rekord. Český rekord, zlepšení o více než 0,3, přesně o 36 setin. Vylepšený český rekord. Tak v té matematice si lepší. Každopádně já vím, že můj český rekord padl a jsem moc ráda, že ho překonala právě Simča a že ještě se jí podařilo získat tímto časem bronzovou medaili na mistrovství Evropy pro české barvy.